to nedoléhá k té zdi. Tady no, něco. Můžete tady do té díry dát tu kameru? Pravo malta, vlevo kameny. Pravo pořád malta, dole je ta puklina někam dolů. Tadyhle byl oblouk těch dveří, tady je naprosto jasně vidět oblouk. Po téměř roce a půl se vracíme na hrad Svojanov, abychom se pokusili objasnit nejnovější záhadu. Podivnou zazdívku v břitové věži. Objevil ji kastelán, když dokončil osvětlení věže. V této podobě jsem poprvé spatřil tu siluetu, která se nám tam utváří na zdivu gotické břitové věže. Ten vstup je tak kousíček pod těmi kapsami na trámy. Hladké zdivo břitové věže je narušené evidentně novodobou zazdívkou, přibližně 4 metry nad současnou úrovní země v místech dřívějšího renesančního paláce. Je ale podivné, že ve výšce zazdívky je na vnitřní straně věže klenba. Mně to připomíná klečící postavu, která se dívá směrem jakoby na jihovýchod. Potřebuji udělat to, že půjdeme. Tak já vám řeknu krok. Vy to dáte asi o 5 cm. Jasně. Zas vám řeknu krok, jo. Vždycky přiložit, jo, vždycky to přiložit, aby to jako, aby to oběma anténama, ono to stojí za houby, že to není rovný, jo. Aha. Takhle a takhle budeme pokračovat až tamhle do konce. Jo. Skrývá podivná zazdívka poklad nebo spíše zazděnce? Na podzim roku 2018 jsem na hrad pozval majitele jednoho z nejvýkonnějších georadarů u nás. Pokusili jsme se aspoň trochu nahlédnout do 3 metry tlustého zdiva. 3 metry 40, tady končí zeď a tohle už je do luftu. Jo? Jo. Tohle už pak měří prostě to. Takže tohle je pokračování zdi. Tady je základ, přes který jsme to měřili. Jo? To znamená, to je tohle, to jsou dvě rovný. To znamená, že to je tady je dutina, jo, to znamená, tam je dutina a tadyhle je zase kompaktní zeď. Georadar na místě objevil nehomogenitu, začínající přibližně na 80 cm. Mohlo by to být místo, kde se skrývá další zazděná oběť hradu? Připomeňme, že v hradním paláci našli v minulosti zazděnou kostru neobyčejně silného muže, v hradbách dětské kosti a při prorážení jednoho průchodu zase kosti ženské. Teda. Tady takhle. Klidně asi, no. Jo? Využili jsme současných stavebních prací, které na místě probíhají, a na hrad jsem pozval Ladislava Lahodu. Pomocí vrtáků upravujeme škvíru mezi starou zdí a novodobou zazdívkou, která byla jen ledabyle zaházená maltou. Musíme prorazit ten prach, no. Inspekční kamery, které máme k dispozici, ale mají pouhý metr a stejně tak i vrták, který máme k dispozici. Slovo pouhý je tu proto, že obojí bychom potřebovali trochu delší. Pravo je dutina, prosklina. Je to nedoléhá k té zdi. Tady můžete něco. Tady do té díry dát tu kameru? To já nenatočím. To nenatočím. Jasně, ale to je daleko. Co je tam vpravo je puklina, podél. Ta zazdívka nedoléhá. A docela hluboká. No, protože to odflákli. Mezi novodobou zazdívkou a původní zdí objevujeme nehomogenity. Zazdívka byla evidentně budována po etapách. Jsme na konci vrtu. Vpravo malta, vlevo kameny. Vpravo pořád malta, dole je ta puklina někam dolů, která je někde tady, to odpovídá těch 60 cm. Pokoušíme se vyrovnat s faktem, že zazděný otvor je v nelogické výši. Kdyby tudy zdivo prokopali, octli by se v klenbě. Zevnitř se v tomto místě skutečně nachází hned několik druhů malty. Stopy po zazděném otvoru to ale nejsou. Potom ale přichází překvapivě jednoduché vysvětlení. Takže zde by bylo teoreticky to dno, ale to řečeno práh těch teoretických dveří. Jenže pokud by šli do věže a vedlo k ním schodiště, tak by to schodiště vedlo i 3-metrovou věží.
3 metry tlustou zdí, minimálně 3 metry tlustou zdí. To znamená, že v podstatě by vyústěvalo někde nad nám a tady je to přestavěné. Tady je zbytek jakési té klenby, já bych řekl, že klidně, pokud by to byl vchod do věže, tak mohl vyústěvat na tomhle patře, nad nám. Takže se musíme podívat ještě tam. Jo, protože jsme tady a vemte si 3,5 metru silná zeď a schodiště v ní. Takže jsme určitě opatrovejš. Vstup z úrovně renesančního paláce nebyl vodorovný, průraz byl vedený šikmo a byly v něm schody. Opatro výš při pozorném pohledu za zdívku skutečně objevujeme, má dokonce úplně stejný rozměr. Tam jsme naměřili nějakých 180x110 a tady je 170x110. Ovšem nevím, jak byla podlaha a strop. 110 je přesně sem. To je ta šířka mezi těma původníma kamenama. Jo, a směrem nahoru se to zužuje. Vidíte? Tady je to uší. Tady to má 80. To je oblouk prostě. Náš objev potvrzuje i výška prahu za zdívky. Přesně totiž odpovídá původní výšce prvního patra věže a nynějšího okna. Tohle je ten jakoby práh náš teoretický. A tady to vede k oknu. A tady je vidět jasně původní úroveň prvního patra věže. Ona podivná zazdívka byla tedy úniková cesta z renesančního paláce do prvního patra věže. Byla proražená jen nahrubo. Proč nebyla úplně dokončená, o tom se zatím jen dohadujeme. Možné vysvětlení je jeden z požárů, které hrad v historii postihly. Tadyhle je vlastně všude vidět, že nikde nemáme delší než 10 cm v podstatě jakoukoliv rovinu. Vidíte, ty kameny jsou všude, všude přes sebe prostě, překlad. Kdežto tady, přímo na tomhle místě je vidět, tady odsud, celá tato délka není jediný překlad kamene. Jediný je tady, což mohlo být pod otvora. Jak se tomu laseru tady nechce, asi duchové. Tadyhle to samý. A druhá strana taky jasná spára, kde se kameny vůbec nepřekládají. A tadyhle je nová malta, nebo novější malta, to je tady vidět. Tady dokonce něco trčí. Či tadyhle, tady je prostě díra. Tadyhle kameny zasazují dodatečně. A tadyhle, tohle byl v podstatě strop dalšího patra dřevěnýho. Jo. A tadyhle byl oblouk těch dveří. Tady je naprosto jasně vidět oblouk. A rozšiřuje se na těch 110, což je rozměr toho dolního otvoru. A když půjdete šikmo do kopce, tak nahoře to může být klidně zúžené. Jo? Nezapomeňte, že to odsaď vedlo šikmo dolů. A teď si uděláme řez tou věží, tloušťku a výšku rozdílu máme a vypočítáme, kolik by tam bylo schodů. Doufám, že jich nebude 9. 9 schodů je pro hrad skutečně zásadní pojem. Na hradě se totiž stále nachází onen zazděný obr. A možná je trochu jinde, než se o něm tvrdí. Nejpodrobnější zprávu o jeho nálezu učinil Augustín Sedláček. Ve své publikaci z 19. století podrobně popisuje nález zazděnce baronem Stillfriedem. Vedlo k němu prý 9 schodů. Stillfried zazděnce na místo zase vrátil. Nemusela to být přímo klenba paláce, která by se bourala a dostavovala těžko, ale velmi blízké místo. Sleze po 9 schodech sem a nalezne tady nebo tady hrubový výklenek obra. Protože tohle je bez problému místo, kde zakopu mrtvolu. Jo? Nebudu jim přece v obytném pokoji ve zdi, aby mi tam smrděla. Tady, anebo tady je úplně stejný výklenek. A opět má dno zasypané. K místu výklenků mezi věží a současným empírovým palácem ovšem vede 9 schodů i z druhé strany. Vraťme se ještě k objevené prorážce v hradní věži. Pokud by i v ní bylo 9 schodů, nemůžeme zazděnce vyloučit ani zde. Baron Stillfried, majitel hradu mezi lety 1820 a 1830, totiž na hradě hledal poklad a zůstaly potom patrné stopy na východní straně věže, což mimochodem odpovídá místu našeho hledání. No, to je rutina. Pravou obchodní řeč.
pokud baron Stillfried objevil zazdívku na stejném místě, kde hledáme my, vysvětlilo by to viditelně odfláknuté zazdění po jeho pracech. Jestli tu objevil pouze průchod, zazděnce nebo ještě něco jiného, zatím nemůžeme přesně určit. Chystáme se proto na místo vrátit s delší kamerou a chceme se zaměřit i na zazděného obra. Co najít by bylo i v opakovaně ztracené a objevované hradní studni, která nebyla čištěna víc než 100 let. No a myslím, že je teď jasné i téma nejbližšího živého vysílání, které bude buď to v sobotu nebo v neděli večer. Je toho totiž ještě dost, co nyní víme o tajemných příbězích Svojanova a brzy budeme doufám vědět ještě víc. Tudy nejlépe bychom se dostali, pokud tam bude dutina, tak prostě tudy. A prodloužit o půl metru bude stačit.